Hledáte volnočasovou aktivitu? Chcete koníčka, při kterém zapojíte mozek, ruce i nohy? Přijďte mezi mladé hasiče. Věnujte nám pár minut času a nejtvrdší hasič světa, Lukáš Novák, vám řekne, co všechno můžete s hasiči zažít. Hasičský kabát jsem si poprvé oblíknul v 15 letech u dobrovolných hasičů v Ústí nad Orlicí. Hasiče na mě chytla a všechno to nabralo strašně rychlej spád. Soutěže v požárním sportu, školení, dejcháky, auta, první oheň, zásahy. Prostě byli jsme dobrá parta a chtěli jsme pomáhat lidem. Na vysoké škole jsem se poprvé setkal s TFAčkem. Je to soutěž, kde nejtvrdší hasič přežívá a skládá se z disciplín, tahání hadic, záchrana osob a nakonec vybíháme do mrakodrapu. Všechny tyhle činnosti můžu využít v práci a několikrát jsem to už i udělal. Díky hasičině a TFAčku jsem procestoval skoro celý svět. Můžu se pyšnit několika tituly mistra světa a mistra Evropy. A teď pracuji pro hasičský útvar ochrany Pražského hradu. Chtěli byste být jako Lukáš? Pak přijďte mezi nás. Pro děti a mládež připravujeme celoroční volnočasový program. Věnujeme se aktivnímu sportu i všestranným pohybovým aktivitám, vedeme děti k dobrovolnictví a učíme je zásady prevence v požární ochraně a chování při mimořádných událostech. Přijď mezi nás, i ty se můžeš stát mladým hasičem. V kolektivech mladých hasičů si každý najde svoji zálibu a objeví své silné stránky.